Tak jako každý rok, i tohle jaro je v Sokolově vyhrazeno čištění města. Jaký je základní důvod? Celoroční úklid města, kdy třešinkou na dortu je právě jarní úklid města, děláme samozřejmě kvůli návštěvníkům, ale především kvůli obyvatelům našeho města. Nejenom návštěvníci, chceme, aby vnímali město Sokolov jako město zelené a čisté, ale i my, kteří tady bydlíme, tak ho chceme určitě vidět stejně. Co jsou právě pro takovouhle činnost, jako je úklid města, největší komplikace? Ty komplikace jsou každoroční, to znamená, je to nerespektování řidičů, kdy nerespektují dopravní značky a neuklidí auta, byť se jedná o jeden den, prostě jinam, aby my se mohli bez problémů ta místa umýt. Nicméně dobrou zprávou je, že při zjišťování statistických údajů jsem byl příjemně překvapen tím, že pokud srovnáme data a čísla odtažených vozů v roce 2023 s těmi letošními, tak jsme zhruba na třetině. To znamená, že opravdu mnozí řidiči si to naše upozornění vzali k srdci, není jim lhostejno, jak se bude umývat město, jak dlouho to bude trvat, s jakými obtížemi, a opravdu přeparkovali. To znamená, že ta situace oproti loňskému roku je přeci jenom lepší. A podstatný je také časový rozměr. Kolik času vyžaduje taková údržba města, jarní úklid ze strany města Sokolov a společnosti SOTES? Je to zhruba měsíc a půl. My už jsme se přesunuli teď do spodní části města, to znamená, že pomalu, ale jistě jdeme do finále a chtěli bychom mít celé město Sokolov umyté zhruba v polovině měsíce května. Úklid města je jenom jeden malinký střípek z toho, co všichni musíme dělat pro naše město, aby jsme se v něm cítili pohodlně, komfortně a aby naše město bylo krásné. Z čistějšího a zelenějšího města Sokolov pro MVTV David Petřík.